Dámy a páni, vítajte. Začína sa La Parta a tá je priznačná jednou vecou, a to tým, že toto sú aktuálne nové časti improvizácie. Tej najlepší. Dámy a páni, vítajte. A teraz prichádzajú tí, ktorí vedia najlepšie improvizovať. Igor Chmela, Ondra Sotol, Richard Gencer a Michal Sutárek. No a náš hudobník Marian Čurko. Prvú hru, ktorú si dáme, sa menuje Preklad. Hra, ktorú sme veľmi dlho nehrali. A budem veľmi rád, ak si túto hru zahrá Igor spoločne s Ondrom. Super! Jo! Ondro, tak... Já půjdu dozadu, ježiš, to je super! To je super! Igi, ty budeš poľský viedec, ktorý zistil, že keď ako dieťa ješ veľa vitamínov, tak v dospelom veku máš z toho žalúdočné krče, problémy so žalúdkom a na starobu zblbneš celkom. Dámy a páni, nech sa páči, začína sa preklad, kde teda treba sledovať samozrejme dotyčného muža, ktorý rozpráva cudzím jazykem, ale aj toho jeho prekladateľa, pretože ten objasní, o čom je vlastne reč. Nech sa páči, začíname teď. Cześć. Krásný dobrý večer. No rzeczywiście to nasz mnie ma jeszcze... Kiedy szansa liczę się naszu... Nie, to trzeba gdzieś nasz... Tam link sobie C, B, D i F. Dámy a pánové, vítejte na veletrhu pohřebnictví. Já jako prezident naší firmy jsem se rozhodl představit vám náš nový vynález. No jak ty już masz się też, no to ty dawajesz. Nie chcesz na to zawsze F, D i C. I ją do krzykawki, juj, o, krzykawki. Docela se mi hodí, že mám poměrně ukřičené děti, které mě prudily takovým způsobem, že 2 z nich jsou dnes již mrtvé. Nie to, jakoś ja sami dodasz, masz tu starosza Isa. Są kompletnie ubite. Nejen děti, je mrtvá i moje paní, taková ta s těma fousama, jestli si ji pamatujete, jak tady se mnou byla loni. Proszę państwa, i jak to, że masz małchi C, D, F, i B2, i B3, i B4. Prosím vás, jako já dobře vím, že nebyla úplně jako nejhezčí na světě. Já s tím měl problém už, když jsme se brali. Já na to bral vitamíny, ale nějak mi to nepomohlo. Tak. Ja masz ISO komplete A. Nie udasz się. No krzyczaki. A teď já jí říkám, nekřič na mě, že jo, samozřejmě, nebo ti fakt jednou fláknu. Cholera, oj! Jak starucha i kompletně. Ty už a fakt si mě ale vytočila teď neskutečně. To třeba, jak malíš, nie to, dáš B3. Ty si myslíš, že jsi malá, že ti jednu nefláknu? I omega. A já jí fláknu. No. Ale to nie, proszę nie. No, ale prostě ne, jako nic, ona furt stála, že jo. O nie, do B3, B4 i omega, kompletnie. No, on bydlel na tom pavilonu B, jakoby. Dziękuję bardzo. Hra, ktorú si zahráme, sa menuje Reklamace. Tak my asi s polským odborníkem budeme. No jo. A teraz poprosím zase niekoho, kto vyšiel s Richardom pre zmenu na chvíli von. Idete sa čo? Super, ďakujem. Aby ste na to dali pozor, aby fakt nič neslyšel. Ďakujeme pekne. Mohol by tu akože reklamovať Richard, že klistýr? No, to bude mít maminka radost. Potom mám druhé, že operace mozgu, že reklamuje, alebo tretie, že nejakú drogu. Já bych asi zůstal u klistýru. No, dobré, jasné. Dámy a páni, začína sa reklamace.
Dobrý den. Dobrý. Máte velký dveře. Já jsem předseda rybářského spolku, ale to my se známe, my jsme se viděli včera, jdu si stěžoval na tu věc a už jsem si u vás koupil, protože absolutně nefunguje a jsme s těmi všichni rybáři prostě nespokojení. A proč jste s tím nespokojení? My jsme to hodili do vody a nějak to jako Tak nefunguje. to se nedivím. My jsme to hodili do vody, teď to nic nedělalo, se to prostě jenom Vy potopilo. jste si to nechal jako připravit ode mě, zabalit všechno kvůli tomu, abyste to hodil do vody. Já to samozřejmě předtím rozbalil, než jsem to hodil do vody, nejsem idiot. To jsme to vzali na 3 s kolegou, s Petem a šup, raz, dva, 3, udělal to Takže jako žbluk stejně a jste to potopilo. hodili do vody. Hodili jsme to do vody, protože jsme rybáři, to jsme neměli, tak jsme to tak jste vytáhli. nespokojený s tím, že jste to hodili do vody a teď to nemáte. My to nemáme, my to samozřejmě máme. My jsme to samozřejmě z té vody vzali ven, No, a jsme to osušili a říkám si, dáme to na loďku. dobře, dali jste to na loďku a postavili jste to loďkou po rybníku. No, tak jsem se na Tak to... jste nespokojený, prostě. Nespokojený, že to bylo na loďce a vlastně nic to nedělalo. Tak jste to neměli Dobře, na tu loďku já dávat. jsem to vzal zpátky do klubovny. Jsme Do to vzali klubovny. zpátky do No, klubovny. no, co Já to jste vzal, s tím- začal jsem to do zásuvky. Do jaký zásuvky? Do té, co máme v klubovně dole. Tak, to jste nestačil dobře. Říkám si, kluci, vytáhněte to, nebo to nebude fungovat. No, přesně. Kluci to vytáhli, Tak. říkám, kluci, kaloty zpátky. Tak jsme to vzali. A já to vzal domů. A říkám, podívejte se, co jsem vám přines. Komu? Lidem, co jsou u mě doma. Kolik vás tam je? 5. No, tak jako... Pro 5 lidí to je akorát, jsem si říkal. Je to Pro asi 5 lidí. dá se, Říkám si, no, takže tak. pojďte. Když Sedneme budete si. šetřit, je to i pro 5. Když budu šetřit, je to i pro 5. Já jsem říkal, pojďme šetřit, aby to bylo pro vás 5. My jsme nešetřili, tak jsem 3 poslal pryč. Takže to bylo pro 2 jenom. Ano, dobře. Dali jsme si to na stůl. No, můžete to dát do botníku, ale bude vám to proplatný. Dobře, dali jste... Furt lepší, než jste to posílal na té loďce. Já jsem... Dobře. Dali jste to na stůl. Dal jsem to na stůl a říkám si, otevři tomu ty dvířka. Otevřeli jsme dvířka. Mluvíte o sobě, nebo teďka o tom? O tom, co byl proti mně. Jo, takhle. Říkám. Jemu jste otevřeli dvířka, tomu pánovi. Ne, ty věci jsme otevřeli dvířka. Tak to nemá dvířka. To nemá dvířka. Já říkám, co děláš ty pitomečku? Řekněte mi jen tak, jako... Ano? Jaká věc má dvířka? Má Dvířka. vysoká pec, třeba. Ne, dvířka má třeba, byt má dvířka. Ano, vy jste si u mě koupil byt, který jste posadil na loďku a byt je po rybníku. Ne, tak dvířka mají třeba, kamna mají dvířka. Ano, mají Jo, kamna, ano. nebo lednička má dvířka. A přesně. Přesně, a tohle to ale dvířka nemá. Nemá to dvířka. Nemá, to je prostě taková ta krychle, jak jsem říkal. Ne, vy jste říkal, že to je rychle? Tak on to říkám. Je to taková krychle, spíš jako větší než menší krychle. Přesně, ani omylem to není krychle. Je to taková krychle, která má, Není to krychle, pane. která má kulatý rohy. Pane, není to krychle s kulatýma rohama. Má to nohy ale. Má to takový 2 hezký nohy. 3 to má. Mělo to 4, 1 jsem ulomil, přiznávám. Ne, 4, 3, 2. Je to bez noh, není to krychle. Ale jaký je váš problém, pane? Měli zavřít do lékárny, stačil jsem si koupit prášek, že nevím. Já jsem nespokojený s tím, že to vůbec nehřeje. Nehřeje to? Ne. Aha. No tak to jsem sám jako si říkal, jako ten chlap chce něco na zahřátí a bere si od nás tohle. Naopak to studí. Ani pot vám netekl přitom? Netekl mi, tekl mi pot. No, Tak protože to strašně hřeje. Já jsem se do toho nemohl líst, protože to nemá dvířka, to znamená, že tady ty věci bez vyšuvám. jste přemýšlel opačně. Zkusím přemýšlet opačně. Zkusím to, Vy že jste mě to si do toho nemohl vlást. nemohl lézt. Já jsem se na to prostě jenom posadil. Zkuste to opačně. Já jsem si v tom už byl. Nebyl. Já to zkusím opačně. Nemohl jsem si do toho vlízt, to znamená, že Ne, jsem nemohl... to je opačně právě říkám. Takže já jsem z toho nemohl ani vylízt. No, že se to vleze do vás. Jo, takhle, to mě nenapadlo. Když jste se přišel koupit, vůbec vás to nenapadlo? No ne, no, tak já to Když měl... jste chtěl z toho vyrábět pivo? No, já to měl na loďce. Předtím, že jo? To se dá vlízt do mě. To znamená, je to tubusovýho charakteru. No, tubusovýho Uber jako... Malinko takový většího. Malinko tubusovýho spíš jako... No, je to celá taková sestava. To se musí sestavit. Aby se to dalo aplikovat. Je to takové jako... Je to nějaká stavebnice, která se do mě vejde.
No ne, tam je k tomu, to je takový celý ten balíček, kde nejdříve musíte použít něco, abyste potom mohl použít zbytek té věci. Momentíček. Dá se to dávat i koncem druhým, na který myslím. Dávat koncem? Dávat druhým koncem, co mám já. Jako myslíte aplikovat do toho druhého konce? Ano, myslím, ano, tam, kde nejsou zuby. Ano, tak to se vlastně jakoby dá. Jakoby dá. Ale nebude to pro mě jako nic příjemného. Hele, víte co, já s tím obchodu poprvé, tady pánové, tady pan Dangl a pan Sokol by vám jistě poradili lépe. Je to, co jsi mi koupil k narozkám, Richarde. To, co nechtěla tvoje maminka. Moje maminka, co nechtěla? No, údajně. Jako mě? Ale ne, vždycky ty při reklamaci buď všechno strkáš do zásuvky, nebo to dáváš matce. Matka to nechtěla, protože je to pánskýho. Pánský. Ne, zapomeň na to, Richarde. Je to prostě věc, kterou já si s ním a pak No, to já už můžu... budu teďka Michal Suchar. Já už nebudu. Pak to budu servírovat. S ním si něco, pak si něco to a pak si to. Je to bramborový salát. Je to bramborový salát, ale trošku... ty brambory nejsou tak úplně nakrájené. Nakrájený. Takže jsou větší než korále, by se dalo říct. Ne. Menší než korále. Ano, dá se říct, že to už vlastně nejsou kostky bramborového salátu. To jsou taky brambor. Já jsem si... Já si to asi nechám... Je to prostě něco k jídlu. Ne, není to, Richarde, k jídlu. Je to stavebnice, jak jsme se na tom domluvili. Ty jsi se domluvil na tom, že to je stavebnice. Já jsem ti řekl, že prostě to je taková krabička, v které jsou nějaký součástky. Ty, jako já normálně přes můj obchod, to chodí na dobírku, prostě. Ty jsi to poslal panu Sokolovi, prostě k tomu. No a ty předtím, abys to mohl použít, musíš ještě udělat určité úkony. Ano. Naslenit to, nebo tak jako... Třeba. Třeba to naslenit. Aby to změklo, je to prostě... Ne. Jenom to naslením prostě Já jen tak. předpokládám, že to není z materiálu, který změkne, když se naslení. Takže to je kovový, by se dalo říct. Jo, je to možná kovový, nejsem si úplně jistý. Ale je to z pryže teda. Z pryže. Jako guma. Je to dost možné. Je to dost možný, takže my teď oba dva hádáme, by se dalo říct. Když bych musel volit já ano. A použít to pro sebe, ano. Volil bych raději pryžové než kovové. Kovové, ano. Protože pryžový je bez ostnů. Nemá to šroubky pryžový, že jo? No, to nemá. To nemá. Nevím, jestli ta kovavec má také šroubky. Ano. Super, že ano, už jsme se dostali, že jako jsem hádáme oba dva, nám se ztratil prodavač. Já vím, co jsem prodal. Já vím, co jsi prodal, ale nevíš, jak to vypadá. Co jsem prodal. Já vím, co jsem Ano, ty víš, co jsi prodal, ale nevíš, jak to vypadá. Jako. No, jako vím trochu. Trochu víš. Já trochu nevím. Takže jsi to neměl kupovat, ale teda. Já jsem to potřeboval. Koupit matce, která to nechtěla. No. Takže ty si dával nějaké vzorky. Já jsem dával vzorky, by se dalo říct. Takový vzorník jsem dával celý u doktora. Nebo jsi šel na operaci. A pozor, jsme u toho, je to z lékařského prostředí. Ano, je to. Je to z lékařského prostředí. Je to z lékařského prostředí a zároveň z trochu evidentně tak jako mírně úchylného prostředí. Nevím úplně, jak toto prostředí nazvat. Aha. Proč bych jako cucal Venušiny kuličky, mi není úplně jasné. To je dobře, že jsi to, Richard, řekl, my to nikdo také nevíme. Takže kromě tvého podivného cucání Venušných kuliček jsi si ještě objednal toto. Toto, ano. Takže to bylo, je to něco... Takže máš v puse Venušiny kulečky. Ano. A ještě máš objednáno, čekáš na dobírku, tento zázrak. A ještě se mi něco jako hejbe v ruce. Tak to jsme nevěděli. Kromě toho hýbacího v ruce ještě stále přináší pošťák na dobírku tuto věc. Můžu jenom říct, že už ale ty už máš v hubě Venušiny kuličky a v ruce zřejmě podivný přístroj. A ty druhou volnou rukou rozbaluješ toto. Tohleto. Jestli to jako neuhodnu, tak už nemám volnou ruku a nevím, kam to dám. Nevadí, my to víme, kam to dáš. Proto jsi si to jistě objednal, strčilo by se do pusy, ale tam už jsou kuličky. Tak.
Tak to znamená, máme otázku, kam s těma kuličkama. Ne, kuličky bych nechal, samozřejmě, můžeš si kuličky aplikovat tam, kam jsi si původně chtěl aplikovat tuto věc, ale jasně, nedá to kuličky tam nechám, tady to už nepotřebuju, tohle toho nepotřebuju. Ne. To znamená, mám už jenom 2 možnosti. Sluchátka to nejsou. Ne. Takže už mám jenom 1 možnost. Ano. Vzal jsem si XL nebo M. Ježiši. To my takhle na velikosti nemáme. Neděláte, vy máte univerzální velikost. Máme to spíš na kubické centimetry. Na kubické centimetry. Jmenuje se... Někdo si tím voskuje lyže, jsem slyšel. Aha! Ja len upozorním jednu vec, že odkedy Richard povedal, že drží niečo pravej ruke, tak fakt tam odtedy drží. Já už asi vím. Je to takový, když třeba budou se s tím dělat legraci, se s tím můžou namazat schody. Jestli sedíš v prvním patře, na cestu dolů, samozřejmě. Je to na kubický centimetry, to znamená, že to není na dílku. Není to na dílku. Přesně, je to objem. Ne. To znamená, že jsem si koupil jako lubrikační krém. Ne. Na co ty hned nemyslíš? Chtěl jsem se jen tak sklouznout, ale... Takže to je na kubický centimetry. Vodička. Prosím? Vodička taková. Vodička? To není. Ne, ty děláš vodičku. No. Já pak udělám vodičku. Je to dost možné. Co to je? Používali to do Afghánistánu, si tady o nás odebírali nějaký, že chtěli vymalovat kryt. Jako kaky kvůli náletům. Kaky? Já pak udělám kaky. Jako takhle, kaky je slabé slovo. Udělám mega kaky. Je to tak? Není to úplně správné. Obrkaky? Ne, ani obrkaky není úplně správné. Je to něco jako, jestli pak víš, proč se na Vltavě začaly stavět přehrady. Aby nám to nepřeteklo. Takže já to mám jako takový bránítko kvůli kaky povodní. Tak, zkus to vzít opačně. Je to vnitřní ochrana. Ne, jistě to vnitřní jako je. Ale opačně, ono by to naopak vyvolá, zboří to tu přehradu, která by to měla držet. Ano, je to takový ten efekt povodní. Ohňostrojový efekt. Ne, ohňostrojový to není, určitě ne. Povodní jako. Spíše povodní, ano. Když bych to řekl, jako když se ohnu, ty pak od té zdi odejdeš, bude tam tvá silueta. Na bílé zdi, je to tak. Takže je to jako gluta, projímadlo. Ne, no, ty to blízko. Tyč nějaká, která... No, tyč. Na konci... Zkoušeli jsme to samozřejmě. Na konci zahnutá mnoho nemocnicích tyčí, zahnutou tyčí. Já vím, lidi byli nespokojení. Vím, co je, a buď to tam daj, jasně, aha, a nalejou do tebe, už vím, nalejou do tebe vodu, je taková hadička, je to nepříjemný se na to koukat. Je to klystýr? Ano. Máme tu teraz takú hru, ktorá sa menuje Príbeh, kde budete mať každý jednu krátku vetu na to, aby ste posunuli dej. Hej? S tým, že Martu žáda niekto o ruku, ale nepodarí sa mu to. A prečo sa mu to nepodarí, na to by sme mali prísť tejto hre. Hej? Nech sa páči, začíname teď. Byl květen, bylo slunečno a byl vlahý podvečer. Robert procházel pomalu loukou a blížil se ke stavení, kde bydlelo to, co ho zajímalo nejvíc. Robert obešel stavení, narazil si boušku hlouběji do čela a potom zaťukal na dveře. Rodiče Marty sebou nervózně cukli. Tak silné klepání na dveře opravdu nečekal. Zuzana, matka Marty, vstala z gauče, došla ke kuchyňské lince a... Co oni měli ve statku kuchyňskou linku? A řekla si, to je pěkné, že máme ve statku kuchyňskou linku. Nepůjdeme třeba na chvíli do vířivé vany, kterou máme vzadu za kravínem? Aleši? Aleš, pan manžel paní Zuzany, samozřejmě přitakal. Půjdeme, Zuzko, a cestou si zahrajeme badminton.
vzali rakety a košíček od badmintonu vesele lítal z jedné strany plotu na druhou stranu plotu. Najednou košíček přistál v pravé ruce Roberta. A Robert řekl Zuzaně a Alešovi, v pravé ruce držím váš košíček, ale to ještě nevíte, co držím v levé ruce. Je to tahleta aktovka. Jsem ochoten, páni rodičové, z této aktovky vyndat tuto věc, abyste mi dali svou dceru Martu za ženu. A skutečně otevřel aktovku a z ní vyndal krásného bílého králíčka. Dal ho Zuzaně, Aleš se podíval na králíčka a řekl. Probůh, Zuzano, upusť ho, vždyť víš, že máš alergii na králičí srst. Zuzana řekla, nevadí, použijeme ho místo košíčku. Králíček lítal z jedné strany plotu na druhý. Když létal asi 5 minut, potom už létal méně. Aleš se schýbnul a zkusil ještě jedno podání. Králík ale neletěl. Z uší mu srčela krev. Nohy měl zamotané, takže nemohl letět. Nebyl aerodynamický. Zuzana se urazila, běžela k Uvemu, který byl stál po pravici Helmuta a řekla. Kde je do pytle Marta? Celý tento příběh přece měl být o ní. Hra, ktorú si zahráme, sa menuje Stop. A minulý týždeň sme ho hrali v kombinácii, že ste začínali, myslím, ty, Richard, s Ondrom, ak sa nemýlim, že? Čiže začneme teraz, že Michal, začnite vy s Igim, dobre, pre zmenu? Čiže máme trénera a jeho žáka z Pierania. Tréner mu ukazuje to, že ako čo najideálnejšie zdvihnúť činku nad hlavu, hej? To je vaše zadání. Ono sa to niekoľkokrát samozrejme pomení, pretože o tom je táto hra. Nech sa páči, začíname teď. Nazdar. Dobrý. Jsem taky Štěpán a povedu tě k vyšším výkonům. Děkuju. Co jsi dělal celý večer, Laďo? Laďo? Laďo, no tak koukal jsem na telku, že jo? No, ukaž mi bicáky. Dobrý, ukaž druhý. Dobrý, zvedni mi tadyhle tu tyč. Laďo. Se to si počkám na to. Co vám to drží, co, když máte ruce, vole? Chcete podržet? To byste byl hodnej. Ty vole. No nic, já už musím vystupovat, nashledanou. Počkejte na mě. Ježišmar, nechte mě bejt. Říkám vám, nechte mě bejt, ano? Vole, rozlaž mi boty, ať nám mlátím držku, vole. Nedělej to. Co? Myslím, že když ti sundám boty, tak nám to líp nepůjde. Já myslím, že by to chtělo spíš kalhoty. No, víš co? Ono ani když mi sundáš možná kalhoty, to nepůjde, protože jsme kolegové z práce. Bychom neměli dělat takové věci. Pojď sem, podívej se mi do očí. Musím ti něco říct. Já už někoho mám.
tu rakev neudržíme. Ještě stačí půl metru a už ji můžeme šoupnout do té jámy. Počkej. Či to je nebožík? Jo, to jsem Tak a teď dědu hezky vezmeme a hodíme ho do sklepa. Ano, na 3. Raz, 2. Dámy a páni, táto hra sa nie náhodou volá televízne a filmové žánre, pretože na vašich obrazovkách sa budú zjavovať rôzne televízne a filmové žánre a herci sa tomu budú musieť prispôsobiť aktuálne v daný moment. Nech sa páči, začínajú sa televízne a filmové žánre. Se další kontrola. Pasy, všecko. Dobrý den. Prosím vás, po jednom, jo? Zdravíčko. Zdravíčko, dobrý. My jsme z páru, nemůžeme najednou. Mně to je nemůžete, tady si odložte věci takhle Jo. a procházejte mi rámem, jo? Ano. Po jednom, prosím vás. Promiňte, já jsem dlouho neletěla. Ruce. Tak já vás teď zkontroluju. Bude to možná trošku nepříjemné, ale Ne, my to... já se pokusím udělat maximum pro to, abyste si to užil. Mám zvláštní pocit. Ano? Alžběto, To je nádherné letiště, veď Vojto. Můžete ještě zvednout ruce? co se asi zdá vašemu kolegovi? To bude jistě krásný sen. Běžím Zvedněte po ruce. pláži, běžím po pláži. Já myslím, že se mu zdá, že běží po pláži. To se mu většinou zdává, když usne v práci. Chcete vidět můj růžový pas? Ten bych chtěl vidět. Podívejte. Až já poběžím po pláži, bože. Vy jste byl na Madagaskaru. Ano. Vy jste byl na Marsu? Ano, byl jsem tam jako vyslanec NASA. V roce 63? Ano, bylo to v roce 63. To bylo poprvé, kdy jsme viděli vetřelce. A jmenujete se? E.T. Mohu si zavolat. Samozřejmě, samozřejmě. Prosím. Zavolejte Kde si. máte telefon? Dobrý den. Děkuji. Mám 2 hlavy, ale na pas se vešla jenom jedna, moc se omlouvám. To nevadí, procházejte mi s hlavami jednotlivě rámy. Ano, jistě. E.T. phone home. Kdo bude první? Ty budeš první, no já nepůjdu první, ty budeš první, tak OK, budeme první, promiňte, my jsme dozádaný. Nevíte, jak by to šlo odoperovat? To většinou operuje u nás Luboš. Luboši, promiň, že tě ruším z tvého spaní, ale ty jsi odborník na rozdělování hlav mimozemšťanů. Mohl by si poradit támhle té paní a tomu podivnému zelenému květáku? PR na 2/3. Ano, je to PR na 2/3. Nevíte, kde bych se nal PR na druhou? Já obyčejně jeden PR na druhou mívám v kapse. Je to Alžběta, která se stala mužem teďka, možná kvůli těm 2 hlavám. Takhle to bude lepší, Alžběto. Děkuji ti. Děkuji ti. Tento typ žen se vyskytuje většinou na planetách v okolí Kasiopy. Tam většinou potkáváme takovýto typ žen. Promiňte? Já jsem opravdu... Mluvte vy, pane inženýre. Já jsem opravdu Alžbětu potkal před 4 lety zhruba kilometr od Kasiopy. A tak to je kousek od Kasiopy. Vzhledem k tomu, jak daleko je Kasiopy a nějaký ten kilometr už nehraje, myslím si, žádnou roli. Něco nového v biologii? Z Paříže to poletí ve 2. Když tak tady, pane celníku, máte tady vzorek mojí moči. Dáte si někdo rýsi? To je kung fu, ne kung pao. Aha, sorry.
Boši. Boš. Boši. Myslím, že je tady práce pro tebe. Napadli nás nějací Aziaté. No nekejvej a pojď se prát. Můžete. V pohodě, až do letadla. Dala jsem mu takovou nabídku, kterou nemohl odmítnout, že? Prosím, jděte, jako bych to neviděl. Radku. Vrať se mi zpátky. Otče, já už to nikdy neudělám. Opravdu nevím, proč jsem to udělal, ale už to nikdy neudělám. Je mi to opravdu moc líto, otče. Nechceš mě prohlídnout, sympatický celníčku? Ne, ale můžeš si počítat. Rozumím. Dal jsem mu nabídku, kterou nemohl odmítnout. Dámy a páni, dnes nás účinkovali Michal Suchánek, Igor Chmela, Richard Gencer, Ondra Sokol a do toho celého pán Marian Čurko. Ja verím, že sa v podobnej, a viem, že v podobnej zostave sa zídeme aj o týždeň na televízii Barandov ako La Parta úplne novými aktuálnymi časťami. Zatiaľ dovidenia.